Já jsem Aslanex. Já jsem Ender. A my jsme dopraváčtí inženýři. Oba máme vystudovanou fakultu dopravní ČVUT. To je vlastně vtip na druhou, protože to zní příšerně, ale je to pravda. A proto naše dopravní diskuze právě začíná. Ve čtvrtém díle se budeme věnovat opět železnici, ale z trošku jiného pohledu. Stalo se tak před několika lety, že se magistrát hlavního města Prahy rozhodnul vylepšit kvalitu své jediné městské linky z Hostivaře do Roztok a přidat k tomu ještě druhou novou městskou tangentu. Z Vršovic přes Zahradní město, potom další čtyři nové zastávky, depo Hostivař, Jahodnice, Jiráskova čtvrť a Hostavice až do Běchovic. Protože to chtěl hodně kvalitní, tak vyhlásil otevřenou soutěž, kam se mohli přihlásit dopravci s tím, co nabídnou, a vyhrál RegioJet s novými elektrickými, nízkopodlažními, luxusními jednotkami PESA. Termín na zprovoznění té nové linky je prosinec letošního roku. No a tak se tak před půl rokem zjistilo, že vlastně z toho plánu vybudovat ty čtyři nové zastávky, který z toho udělají nějaký nový spojení, nedošlo. Prostě zastávky nejsou, za půl roku se nepostaví, vlastně se na nich vůbec nepracuje. No tak se přišlo s náhradním řešením. Z linky S61 uděláme posilu S1, takže pojede z Hlaváku přímo po koridoru do Úval. Takže z původní trasy nám zbyla asi tak jedna zastávka, a to jsou Běchovice. No, to je zajímavý nápad, ale má takovou jednu zásadní vadu, že po tomhle koridorovém úseku už jezdí několik linek regionálních osobních vlaků. Jeden například z hlavního nádraží, respektive z Berouna právě do Českého Brodu. Další linka z Masarykova nádraží do Kolína, k tomu nějaké spěšné vlaky, rychlíky směrem na Českou Třebovou a dál každou hodinu, další rychlíky někdy i každou hodinu směrem na Jihlavu, a respektive Jihlavu a Havlíčku Brod. No a k tomu ještě expresní vlaky, a to jak dotované, tak komerční z Prahy směrem na Ostravsko. A taky do zahraničí, že? Do Polska. A taky do zahraničí, na například do Varšavy, tam jsme se vydali nedávno s metrobusem, a uvidíte toho filmu. No a kromě toho také nákladní doprava. To je docela dost. To zní jako docela velká party na koridoru. Docela velká party na koridoru. A teďka si představte, že ten koridor se má tři koleje, a ono to vypadá jako, že tři koleje je. Tam se přece musí všechno vejít, že jo? Všechno se tam vystřídá, to, že tam bude jedno osobák navíc, je přece úplně jedno. No ale už docela dlouho se mluví o tom, že se tam vlastně ty vlaky moc nevejdou, jo? Že často na sebe čekají, jo? Když je tam nějaká výluka, tak je úplná katastrofa. No, protože ona ta třetí kolej, taková ta prostřední, ta nutá, může být používaná těma rychlejšíma vlakama jenom vždycky v jednom směru jeden, a ještě k tomu ten vlak musí předjet ten osobák, to znamená, ta doba, po kterou využívá tu nutou kolej, je poměrně dlouhá. A ten vlak z druhé strany musí jet po té krajní koleji, kde ale jezdí ta regionální doprava zastávková, která zastavuje v každý tý zastávce nebo stanici. Takže ve výsledku je ta kapacita o hodně nižší, než kdyby tam byla čtyřkolejná trať. No dobře, ale tak máme tam trojkolejku, to je realita. Co se teda stane, když tam přidáme novou linku? No, a to se pravděpodobně dozvíme v prosinci, protože se předpokládá, že dojde k vyhlášení přetížené kapacity dráhy. To je takový úřední institut, který dosud nebyl použit, přestože mnozí lidé, zejména na ministerstvu dopravy, jako i říkali, proč jako to ta správa železnic nepoužije, protože ono to taky znamená, že musí aktivně se snažit zvyšovat tu kapacitu. Takže to je něco, co vyhlásí správa železnic? Vyhlásí to o té dráze? Tak, vyhlásí to o té dráze. Správa železnic má povinnost to infrastrukturně řešit, má na to nějaký zrychlovací nástroje, což jako je celkem to pozitivní. Ale pak je tu ta negativní stránka, že to souvisí s přidělováním kapacity té dráhy. A tu dneska přiděluje Úřad pro ochranu hospodářské soutěže, předtím to byl Úřad pro přístup k dopravní infrastruktuře,
který byl zrušen. A tento úřad říká, který dopravce může, který čas, kolik kapacity dostane a podobně. No a když je přetížená kapacita, tak ten úřad může toho dopravce odmítnout, může mu nařídit, aby třeba spojil ty vlaky a podobně. No a v praxi se očekává, že se to pravděpodobně nedotkne nebo téměř nedotkne těch vlaků v závazku veřejné služby, protože na ty jsou nějaké smlouvy ze státního rozpočtu nebo z krajského rozpočtu. Takže to jsou osobáky? Takže osobáky, rychlíky, dotované expresy. Potom tam máme vlaky soukromých dopravců, kterých se to pravděpodobně také moc nedotkne z toho důvodu, že ten soukromý dopravce tam většinou provozuje jenom jednu tu vlakovou linku v menším rozsahu. To znamená, že vlastně nemůže být diskriminován tolik. Ale České dráhy provozují jak ty dotované linky, tak ty svoje komerční linky, jako třeba Pendolino nebo Expressy na Ostravu. A ten úřad by pravděpodobně řekl, ale vy tady máte jiný vlaky zastávkový, těmi ti lidé mohou jezdit. A pravděpodobně Pendolino by dopadlo nejhůř, protože staví jenom málo zastávkách, to znamená, tím pádem úřad řekne, no, když se zruší ten vlak, tak vlastně nepřijde o obsluhu skoro žádná zastávka, bude to mít nejmenší dopad a tak to prostě uděláme. Takže tím, že se pražský magistrát rozhodnul zavíst krátkou linku jenom do Úval, což je první zastávka za hranicí Prahy, tak tím zrušíme Pendolino až do Ostravy. Ano, to je poměrně pravděpodobný scénář. To je přece divný, protože člověk by si představil, že ta malá linka, která je krátký vlak, končí to v Úvalech, tak jasně, bude tam trošku narváno ty prvních pár zastávek u Prahy, ale pak bude volno, ne? No, a můžou to dát tam ve zbytku trati. Ale je to ten nejvytíženější úsek, takže ve výsledku tohle to úzký hrdlo vlastně ovlivní kapacitu celý té dráhy. To znamená, že když po části pojede vlak a pak už nepojede, tak tam stejně nemůže projet ten další vlak, který by tu kapacitu využil. Jakoby samozřejmě, že by se mohlo třeba udělat to, že by se nějaké to Pendolino třeba ukončilo v Poříčane. No, už máme řešení. Ne, tohle je zajímavý problém, který je podle mě si potřeba uvědomit. Ono to fakt vypadá, že to je nějaký cancour, prostě takováhle linka, ale ta kapacita na té železnici funguje většinou tak, že se ta čára nakreslí prostě přes celou tu železnici. To znamená, když ta čára je kratší, tak ale ona stejně jako už nepomůže tomu vlaku, který byl tam. Kromě linky S61 zdravíme taky linku S49 do Roztok, že? No tak to je docela vtipná situace. Máme tady nějakou trasu do Úval, která jako reálně tam jezdí jako skoro nejvíc cestujících v pidových vlacích, že? Takže dává smysl, že tam jako nějaký posílení jako neuškodí, že? To souhlasíme, ne? To souhlasíme, no. Tam jezdí fakt hodně lidí. Přidat tam vlak, jako je obecně dobrý. No, zní to jako obecně dobrý, no. Ovšem, proti službou, nebo proti tomu, proti omezíme rychlíky. A teďka, jako podle mě je ta důležitá otázka. Stojí to za to? Jako nevyplatí se to? Tím osobákem jezdí fakt hodně lidí, že rychlík jezdí jenom za čas. No, jednak na téhle trati nelze říct, že nějaký rychlík nebo expres jezdí jenom jednou za čas, tak tam jezdí docela hodně. Ale oni by se jaký nevomezili všechny. Každý někam, že jo? A zpomalej se, to se můžeme podívat už dneska do toho návrhu jízdního řádu, kde je vidět, že tam dochází ke zpomalení vlaků toho rychlého segmentu. Nejasný, ale moje otázka je o tom, jestli se přece jenom nevyplatí omezit to trošku těch rychlíků, třeba je prostě zpomalit, nebo jako když se vystřihne jedno Pendolino a zbylý rychlíky tam budou jezdit, tak ono to jako zase tak přece jako není o tom, že by tam žádný vlaky nejezdili za tu cenu, že hodně lidí pojede osobákem a nebudou se mačkat v elefantech a tak. No, jenom že tím rychlíkem přece jezdí taky docela hodně lidí z větší vzdálenosti a na rozdíl od těch rychlíků a expresů u toho osobního vlaku existují různý nástroje, jak ten vlak nahradit, nebo ne nahradit, ale oslabit tu poptávku, zejména z návazní dopravy, protože existují metody zřízení poptávky po přepravě a přestože u nás existuje takový pseudodopravácký dogma, že jako vlak je lepší než autobus pro cestující, přičemž tohle dogma je naprosto neexaktní samo o sobě, protože samozřejmě, když jede cestující vlakem,
plným, tak je to samozřejmě obecně lepší, ale záleží na té infrastruktuře a na dalších aspektech. A právě když máme přetíženou tu dráhu, tak dává smysl, abychom se snažili na tu trať necpat víc poptávky. Takže můžeme například zavést přímý autobus nebo posílit přímý autobus z nějakých vesnic do Prahy. Což jako konkrétní příklad můžeme uvést obec Škvorec, kde je významná a silná linka do Úval autobusová a zároveň tam jezdí linka 329 přímo ze Skalky, která sice jede ne zase tak rychle, ale mnoho lidí by tadyhle spojení využilo a bohužel ta linka jezdí jednou za uherské roky v pracovní dny. Takže ve chvíli, kdybychom ji posílili, tak tím třeba odvedeme část těch cestujících. Samozřejmě teoreticky můžeme taky někoho odvést na jinou železniční trať a podobně. Těch možností je celá řada. Máme tady třeba populární P+R ve Středočeském kraji, který by se taky možná mohli stavět víc u jiných tratí, než u té nejpřetíženější. Jo? Přesně tak, jako stavět P+R u nejvíc přetížené železniční trati. Jako jasně, je to takový nejvíc ekologický, ale záleží taky na tom, jak velký to P+R uděláme, na co tam vlastně budou ty auta navazovat. A zrovna tady to je asi docela nelogický. Takže tyhle ty opatření v té blízké dopravě jsou, zatímco v té dálkové dopravě, kdy jedu třeba z Prahy do Ostravy, tak tam je opravdu ten časový rozdíl vlaku oproti třeba autobusu mnohem výraznější, ale taky spotřeba energie na to, jestli jedu autobusem nebo vlakem a vůbec i emise a další aspekty při cestě z Prahy do Ostravy vlak versus autobus jsou úplně v jiné rovině, než v případě toho, jestli udělám nějakou přímou linku do Prahy, která tam třeba částečně existuje, jenom ji posílím a vyhovím tím dalším cestujícím. Takže z tohohle hlediska si myslím, že ten rychlíkový segment by se neměl omezovat a naopak by se měl omezit spíš ten místní lokální. Tak nutno uznat, že ona ta linka taky nebude žádný zázrak. Jo? My posíláme trasu, kde jezdí teďka elefanty, narvaný, jednopatrovou jednotkou, malinkou. No, ne. To znamená, v dnešní době, když tam už v Klánovicích občas jako lidi nevejdou do vlaku, tak tam do toho práskem tadyhle tu potvůrku. A ještě k tomu asi ne po 4 hodině, že jo, pokud se nepletu, takže... No, půl hodiny to mám mít. No, po půl hodině, to znamená, to bude mezi každým druhým. Dobře. Cítím nějakou nedomyšlenost. Prostě tam někdo nakreslil nějakou linku, protože nevěděl, kam jinam jí vrazit. Jako na rovinu. No. Tak si vybral to nejhorší možný místo, kde se ty vlaky jako fakt nevejdou. No. No. Super. No, jako třeba jí mohu dát, já nevím, z Masaryčky do Čakovic, tam by se hodila, že jo? Z Masaryčky do Čakovic? No, ta není elektrifikovaná. No, to je takový dobrý problém. Ne? Ale jinak by tam jako byly hezký tyhle jednotky, to? No, akorát, že se tak, jak si zase něco je připravilo, někde zastávky, někde dráty, no. No. No jo, ale taky tam jezdí na tomhletom koridoru nákladní doprava. A nedala by se omezit ta? Nákladní vlaky možná by mohly jezdit hlavně v noci. No, to je zajímavá myšlenka. A myslím si, že tady narážíme na docela velkou neznalost veřejnosti o tom, jak nákladní železniční doprava funguje. Oni ty vlaky samozřejmě jezdí hlavně v noci. Těm vlakům to jako nevadí jet v noci. Ale ty vlaky jezdí často přes celou zemi. Nebo přes půlku země. A teď, když si představíme, že třeba z Český Třebový do Německa pojede dlouhý nákladní vlak, tak on může vyrazit prostě v 9 večer, jo, přijede do Prahy prostě k ránu. Aha, ale ono už není noc a on se ještě potřebuje dostat do Německa, jo. Takže takhle nejde uvažovat, protože jinak by jako realita těch nákladních vlaků byla taková, že by v noci jeli a ve dne stáli a v ten moment se nevyplatí a nikdy už fungovat nebudou. Takže v omezování nákladní dopravy není zdaleka tak přímočarý, jako jak by se mohlo zdát. No. On je v zásadě, jo, a dneska největší segment nákladní dopravy je kontejnerová doprava, která je založená na tom, že jezdí včas. Jo. Nejslavnější česká firma Metrans s nákladní dopravou prostě si zakládá na tom, že jezdí včas a pro ní jakýkoliv jako omezení, že ten vlak musí počkat někde půl dne, to jako reálně pak přichází jako o stovky zákazníků, když se tohle to stane. No. Takže já nevím, no. Já bych skoro řekl, že se teda nevyplatí úplně omezovat nákladní dopravu za cenu jako nějakých pár desítek lidí z Úval. No jo. A kdybychom chtěli ty nákladní vlaky nahradit kamionama, jak se říká ty kontejnerový,
Tak kolik vozů má takový průměrný kontejnerový vlak? No tak nebudeme přehánět, no, řekněme, že třeba 20 vozů. No, na každém dva kontejnery. Mm-hmm. To znamená, za jeden nákladní vlak to máme 40 kamionů. To je docela jako hodně kamionů, že jo? A kolik a těch vlaků jezdí každý den? Představte, že byste zrušili jenom 10 těch nákladních vlaků, tak to máme dalších 400 kamionů na silnicích. A oproti tomu můžeme posílit 329 do Škvorce. Na to spotřebujeme tak 4 autobusy třeba, no, to je jako... který jsou mnohem lehčí než kamiony. Trošku v jiný rovině. A ono, abychom byli upřímní, tak na naší přetížení železniční infrastruktuře je vlastně docela napováženo, jak moc preferovat tu osobní železniční dopravu před tou nákladní, protože vždycky i na té nejdálkovější trase bude ta úspora energií a opotřebení infrastruktury a podobně v případě toho nákladního vlaku oproti kamionu mnohem nižší než u jakýkoliv osobní dopravy. Chce se zvyšit ta úspora. Ta úspora bude vyšší v případě nákladní dopravy. To znamená, máme nechat nákladní vlaky především. Že? Já jsem o tomhle přemýšlel už třeba před pár lety v komentáři o libenském přesmyku. Že? No. Jako reálně. Z ekologického pohledu. Teďka beru. Asi to není úplně komfortní, ten můj nápad. Ale ekologicky vzato. Jako nevyplatilo by se fakt brutálně začít omezovat osobní vlaky. Za cenu toho, že by jezdil jako mnohem víc nákladních vlaků. Protože kolik ušetříš prostě té váhy, která nemusí jet po silnici. Jo, jak jsme si říkali v teorii dopravy, tak je mnohem efektivnější jet po koleji z hlediska spotřebované energie, z hlediska emisí a pak i takový blbosti, jako třeba, že ty osobní auta prostě sice zabírají prostor, ale jako dálnici ti nebo potřebujou. Kamiony ti dálnici zničejí, že, když tam jezdí. Přesně tak, takže z hlediska třeba i finančních nákladů pro stát je výrazně efektivnější upřednostnit nákladní dopravu železniční. Což ale samozřejmě neznamená, že teď máme zrušit všechny expresy. Ne, počkej, fakt. No, jako ze mýho hlediska si myslím, že nutně to neznamená. No já nechci být extremista, jo? Jenom to se takovou házím jako myšlenku, ale fakt přemýšlím nad tím. Tak jako expresy nejezdí pořád tak často, jo? Ale když si vemu prostě nějaký tratě, kde fakt jako jezdí prostě osobáky, který nejsou úplně jako narvaný. Tak ty autobusy jsou prostě lepší jako, než tohle. Jakože prostě třeba ta trať na Mělník, jako jo? Jo? Tam prostě vlastně ty vlaky toho za stolik jako nepřevezou. Jo, kdyby tam místo toho jako jezdil prostě jako velký nákladní vlak několikrát denně. No. Nebylo by to ekologičtější prostě, než tam samozřejmě jako jezdit vlakem? Samozřejmě. A potom je tady další aspekt toho, že pro tu nákladní železnici nestavíme tu potřebnou infrastrukturu. Mimochodem právě nákladní dopravci právem už mnoho let tlačí na čtvrtou kolej v tomto přetíženém koridorovém úseku. Nebo na dvoukolejnění tratě Velký Osek Hradec Králové Choceň, což by velmi výrazně pomohlo nákladní železnici. A my místo toho řešíme zrychlení o 3 minuty rekonstrukcí nějaký mini staničky někde v Horní Dolní. Takže opravdu to uvažování i o stavbě té infrastruktury by se mělo přizpůsobit tomuhle. Nemusí to být rovnou omezování prostě. Nemůže vám to není politicky výhodný, že? Když zavedeme nový nákladní vlak, si to nikdo nevšimne, jenom to dělá hluk. No, protože náklad nemá volební právo, že jo? Přestože asi jako, co je ten náklad, že jo? On neexistuje sám od sebe, že jo? Jako jsou to věci, které si kupujeme, že jo? Který chceme jako jíst a chceme tady mít nějaký stroje a všechno možný. Takže jako ten náklad je pro nás, že jo? Všechen. No to je to. Ale nechcem ho. Není to vidět, když se svezeš pohodlým vlakem. No jasně, tak se tím svezujáš. Tak to je. To jsme se dostali trošku do filozofického okýnka, který bude, ale až za chvilku. Když se teda vrátíme k přízemnímu tématu, a to je linka S61 a její přetížený koridor, tak jsme se asi shodli, že to jako je fakt blbý nápad. Že jako... si jako magistrát prostě udělal nějaký krok, který byl naprosto nerozvážný. Jo? Prvotní myšlenka udělat železniční tangentu asi ok, ale potom následná realizace, kdy nevznikly zastávky, vznikla sám smlouva. Já ti do toho skočím. Proč si myslíš, že ten prvotní nápad udělat tangentu byl vlastně ok? Já si myslím, že jako ano, samozřejmě tangenciální linky jsou užitečná věc, ale podle mě už tady selhal nějaký koncepční pohled, protože při tom plánování tangenty vlastně úplně opomněli například to, jestli na to mají dostatečnou infrastrukturu, kterou prostě nemají. To je pravda, no. Takže
podle mě vůbec ten nápad na tu tangenciální linku neměl být uváděný v praxi. Natož pak další nekoncepční bod, to, že bylo jasný, že se nepostaví zastávky. No a třetí problém je, že ta smlouva, která byla s RegioJetem vysoutěžená, byla vysoutěžená tak, jako že se s tím 100% počítá, s tím, že to vyjede. Takže teďka, když jsme zjistili, že by se to vlastně jako nehodilo moc, tak my s tím nemůžeme nic dělat, že jo? My můžeme snížit výkony o nějakých 5-10%, jak bývá ve smlouvě. Což jako to nemá smysl řešit. Ale nemůžeme tu linku škrtnout, že jo? Protože RegioJetu by zbyly ty vozy a on by s tím neměl co dělat a museli bychom to stejně zaplatit. Tak by mě se zaplatilo smlouvní pokutu nějakou. No, ne, že jo. On v ten moment by se zjistilo, že to celý je špatný, ten projekt. To znamená, by za to někdo mohl měst politickou odpovědnost. A máme tedy jistý institut řádného hospodáře? No, jsme tady podávali nějaký trestní oznámení na neplnění povinností při veřejných zakázkách. Ne, jakože tohle je jako moje vážná otázka nakonec. Já nevím, co s tím, no. Já bych jako do toho šel, ale já nejsem politik. No, a mě by to asi zničilo život. Kdybych já jako politik teďka řekl, ta linka nemá smysl, prospěju dopravě tím, že ji neudělám, protože aspoň bude víc lidí moct jezdit rychlíkem a mít nákladu bude jezdit po silnici, tak mě to ale jako politika zničí. No, když budeš jiný politik, než který to zavede, tak tebe to třeba nezničí a uděláš si na tom politický body, ale já bych to udělal taky. Nebo bych teda hlavně tu linku nezaved, jo? Ale udělal bych to taky. I kdyby to byl nějaký můj politický kolega, jenomže problém je, že právě proto my nejsme politici, no, protože nás tam nechtějí. Tak po naučení do příště. Neplánuj a nesoutěž to, co nemůžeš slíbit. No. To je lehký. To je v pořádku, že to tyč. Hele, když jsme u těch soutěží, to je docela téma na hodinu. Docela filozofický téma na hodinu. Co takhle na filozofický okýnku? Který můžete už teďka sledovat na forendors.cz/metrobus.cz, kde si povídáme trošku uvolněně o takovýmhle politickým tématu, kterým jsou veřejné soutěže.